sobotu někam jezdit, to se jako... Vidíme, že to nemá cen. A běží nám 12. vteřina. Pojď, zavěr! Ovo to je hvězda, stavice miláče národa, nastrojí prdelní ústřel. Bejčka, dal bych si trochu materského mějčka. Rozdělovat z minus 5 kilo, levý proud to dá, pravý proud by to mohl dát. Název filmu, který vystihuje váš film Kopky na sněhu. A jestli je takový tým, ale takový film. Ale vidíme na tým asi jo. So we can be free, nobody else, so we can be free.